No tak tam vlastně tu druhou půli oni změnili v rozestavení a tím, že vlastně tam hežene i ta tribuna, tak tam nás trošičku zamkli a vlastně i my na základě nějakých našich chyb jsme nedokázali udržet balón a vlastně z toho vyjíždět, dávali jsme jim zadarmo v podstatě ty ztráty a ten tlak se stupňoval a jako vydržet celý poločas pod takovým tlakem je opravdu těžký, no. Tam je škoda, že se nám nepovedlo vlastně využít nějakou tu akci, které tam byly rozjetý, ale to je fotbal, no. Sám jsem tam hrál, tak vím, že prostě ta druhá půle, když jsme tam prohrávali, tak ty lidi opravdu tam nás hnali, nebo co se týče ten tlak jsme si tam dokázali vytvořit. No tak já jsem tam hlavně měl zastavu vlastně 2-1, ještě když jsme vedli, abych to vystužil, co se týče dozadu, že jo, protože jak měli ten tlak, tak tam dávali hodně dlouhých balonů, hodně centrů a pomoc v podstatě té obraně v tomhle směru, abych jim tam odlehčil. To bohužel se nepovedlo, protože jsem tam šel zastavu 2-2 a tam už jako moc toho tlaku takového zase neměli, ale prostě pomoc, no, pomoc obraně, odbránit to a nedostat gol. No tak je to vždycky je to zvláštní pocit, protože prostě když tam člověk hraje a potom tam přijde jako v roli soupeře, tak je to takový zvláštní, no. Prostě tím, že jsem tam byl přes 3 roky, tak člověk v tom vztah určitě má, ale zase na druhou stranu se mi tam určitě hraje příjemně, protože říkám, odehrál jsem tam nějaké utkání a v tomhle směru to bylo příjemné. Tak jestli se dejchá líp, úplně nevím, protože těch bodů jsme měli mít podstatně víc. Každopádně myslím si, že teďka vlastně ty výkony, ať ta Slavia i ta Boleslav byly lepší, byly vidět, že zlepšení na to navázat a co se týče i produktivity, to teďka se stoupá, tak věřím tomu, že to bude pokračovat a teďka s Jabloncem doma vlastně, že to přemění v ty 3 body, které vlastně už chceme. No. Co se týče nějakého tlaku, tak určitě nějaký tam je, ale že bychom si to nějakým způsobem dávali a hodně se tím svazovali, to si myslím, že ne, protože to ani vlastně není dobrý se tím svazovat. Takže kam navázat na ten výkon, co teďka byl, v podstatě ta práce a tu efektivitu ještě zlepšit a udržet, aby jsme měli 3 body. Tak Jablonec určitě nemá špatný tým, řekl bych, že taky se nepohybují tam, kde by sami chtěli. Nicméně mají hodně mladý ten tým. Jo. Dopředu jsou určitě nebezpeční, dávají taky docela dost gólů, si myslím, nebo vím, že dávali vždycky dost gólů. Takže v tomhle tom směru člověk musí být ostražitý, mají tam i typy hráčů, vlastně, co se týče buď soubojový, anebo rychlostní, takže záleží na té konkrétní situaci a sestavě, jaká bude. Ale rozhodně je to asi jeden z těch lepších soupeřů nás, si myslím. No tak to zase záleží, že jak trenér i a vlastně ten tým, jak se vůbec připravuje a myslím si, že my tohle to máme docela dost zmáknutý, nebo hodně vlastně to probíráme, ať ty taktické věci a další věci kolem. Takže v tomhle směru si myslím, že připravený budeme, že vlastně, jak říkáš, tak i jsme se s nima už setkali teďka na jaře 2x, takže tak nějak člověk ví, co asi jaký hráči tam můžou být, co může od nich očekávat a vlastně je natolik připravený, tam záleží, jak se na to skoncentruje vysloveně a jak vlastně to sedne i ten den, vlastně jak bude připravený a jako je to fotbal, no, takže ono vždycky je nejdůležitější, aby tam člověk nechal všechno a šel tomu naproti.